Cítíte kvůli tomu, že se, abyste neměl strach na výjezdech do Budějovic? No, necítím kvůli tomu, ale musím říct, že to už to bylo občas takový jako peprný, takže jsem zažil nějaké takové věci, ale ne, chodím s tím, mě to baví a tak. A v těch Budějovicích bylo někdy něco fakt jako vyhroceného? Já si myslím, že být s vedením Budějovic máme podle mě korektně dobré vztahy, tak ty fanouci se tam furt pamatují, když já s tím nemám společného, dalo by se říct. A ta atmosféra je taková hustší podle mě, než by asi měla být. Tak je to tam furt cítit, že tam nějaká ta hořkost ze stran těch fanoušků je, ale bohužel je to už podle mě historie a měli bychom se dívat dopředu. Aby jsme řekli kontext divákům, tak Hradec Králové koupil licenci z Českých Budějovic. V Českých Budějovicích se to úplně dobře neslo. Víte, jak mají přezdívku pro Hradec v Budějovicích? Pojďte. Kradec. To nás křiče, to je normální, to znám. Já bych jenom doplnil, já si myslím, že my jsme to nekoupili. Ta licence byla převedena s bývalými a vlastně současnými majiteli do Hradce Králové, takže my jsme rádi, že máme extraligu, ale jsme v tom trošku nevinně. Rozumíme. Snaží se, Jakube, snaží se. My jdeme s Richardem zítra do Budějovic, tam podle mě uslyšíme trochu jiný příběh. Ale... A Budějovice jedou k nám v pátek. Jo? Ano. Tak se to hezky tady propojí všechno.